Větši září ze závěje kříže jsou za námi konečně. Jsme sami, cesta je, hlinatá srdce má, že jsme zlata. Zalozněl jsem na tom, že jsem mám dobré. A že se máme všetce dobré. Na záver mojho úvodu jsem chcel poděkovat ústřednému odboru z čele starobotnickou trédu všem pracujícím, které nerábají tak, aby jsme si nič nezarobili. Žijal skumace na metaci, ktoré neváre, nech si jedu. Někdo je to nedrží, voláci ľudia z plastiku či čo? No dobré, plastiky, opět výrobak, já mám celý pražský hrad z plastiku, nič, no ani proti nemám. No, vede ich voláky Magor či čo? Nech si jedu, někdo je to nedrží, voláky, a podporované s tom imperialistickou, že těmi peňaňazmi. Já jich taky nemám. Já nepotřebuji také peníze, veď za mě platí Marie Gabrielova. To jsou osobné věci. To
jsem to se mě, Patrik, do piči. Jakéž mi požičal, musíte. Možná byla bude mít lepší. No, dobré, uvidím. Ale to jsou moje soukromé věci, které samozřejmě, ale proč to samozřejmě? Nebudem se příliš otvárat. Dobré, ano, dobré komunistické. Tak to má být tvrdý, tvrdý. Další tvrdý děl přitvrdit. Přitvrdit, ano, proti takým lidem, které například zpívají takovou pesničku Muchomurky. No proč? Muchomurky to nie je. Dobrá jedla huba. Že? Je to nejedli. Nejedli to dobrý sudruh. Něč proti mě. Proč? Proč muchomurky? Proč nespěvají třeba, já nevím, gríby? Gríby, ho, gríby, ho, to je naše huba. Že socialistická huba v čele s robotnickou triadou pestou. No nič. Na závěr mojeho úvodu jsem chcel. No, co nechce. No, ľudia, viem, ľudia si želají, abych odstúpil. Abych skutečně rád odstúpil. Ale já už neurobím ani krok.
šumy, jedu na gor, snadno pomáte se. Duchomu ti bílé,